Sme tu. We are finally here. Pane Tomáši, zvládnete to? Je to těžký úkol, jakožto můj hlavní moderátor na dnešním streamu. Spíš jediný moderátor. Asi dvou a půl kapa diváků, co tady dneska jsou. Set gay, Danovo Inferno. Dan určitě dojde, ty vole. Jsem na něj zvědavý, co nám dneska řekne za krásné věci. Hlavně, co mi řekne na tu zítřejší seanci. Byla by to prdel zahrát si s Daníkem zase. Každopádně dobrý den, přátelé, vítejte v téhleté velmi nechutné... Děkuji, pane Nesrsta. Nechutné pasáži, velmi nechutné oblasti. Že to velmi nechutně všecko vyrektíme. A bude to velmi nechutně krásný, ano. Dobrý. Co zás? Píchá tě v boku? Píza v hajzlu. Claim the Holy Land. Since when are heretics worth a Christian life? Enough! Jsou zase nějaké vzpomínky, jak jsme oblíhali to, jak jsme oblíhali ten Jeruzalém. Hekuba, Queen of Troy, who watched as her city fell in battle, her hapless wrath so lies in the darkness of hell, besieged by the condemned who flock her at every turn. Ale tak jako já jsem hodnej, já ho zase zachráním, já ho pošlu do nebíčka, žet. Já jsem totiž takovej hodnej. Já jsem hodnej Damien Dante. Musíme to hrát na to holy, aby jsme mohli spamovat pak na dálku, na debílky. Holy je cesta. Sice jsem celoživotní zmrt, ale v téhle hře budu hodnej. V téhle hře budu cool guy, který pomáhá. Který pomáhá všem ženám v nesnázích. Hlavně Beatrici, která si to chilluje v pekle teď někde. A kurva. No nic moc jako. 690. Tapný. Only holy way, je to tak. Holy holy motherfucker, tak pojď. Pane Matěj, ale víte o tom, že je rozdvojená osobnost, není moc dobrá věc. Rozdvojená osobnost není moc dobrá věc. To je dobrá věc, kámo, to se právě můžeš vžít do více jako rolí, že jo? Nebo to můžeš roleplayovat jako jistý lidé v rámci tváře Twitche. Kteří tam třeba jeden den měli něco ve stylu prdel Twitche. Tak je ta platforma strašně na hovno. A pak najednou tvář Twitche, kámo. Je to dobrý. Se hodí do života, být zmrt. Co to má jako za verc tady tuto? Co to je za vyjebávku tady na mě? Tomu nerozumím. Jo, počkej, už tomu rozumím. A jedem, baby! A kurva. Co to tady jest? To jsou zase ty neviditelní pepežové. No jistě, vole. To zase nemím ovládat tu videohru po včerejšku. Dobrý, už to zase umím. Jedeme hore. To je jinakší elevátor tady, přátelé. Je to budeme se rozjebat. Když já jsem tak neuvěřitelně chytrej. Je to vůbec možný. Aspoň tady nějaký kříže z bílého kamení. Chat, kontrolní otázka, je v pohodě hlasitost? Teď ta hra má úplně... O, počkej, tam je ještě debílek. Hra má docela zvláštní nastavení zvuku. Jako nebudu vám lhát. Je to vej věrnózní. A kurva, pojď, rychle. Když se nám to tady trošku rozhoří. To by bylo nežádoucí.
si. Dobrý. A kurva. Dobrý. Tak, pojďme. Tohle je ta správná cesta určitě. Tak. Bacha na aneláky. Co je toto? Můžem zdrhnout? Nerozumím. Dobrý no. To nebylo úplně dobrý. A už tomu rozumím. Jsou takové zvláštní mechaniky oldschoolové. Hopi hop, to tady vypneme. A jsme v pohodě, bráško. Nebo nejsme? A je to tady trošku hoří má panenko, tyjo, ale jinak je to dobrý. Podívejte se, jak mě krásně svítí jedna strana obličeje, jak se najednou rozsvítilo venku. Hej, to je krása. Aspoň mám teďka díky tomu docela normální tu pleťovku. Každopádně bouře je pryč, přátelé. Počkej, já se musím napít. Když už jdete tu Holy Way, tak nám odříkejte odčenáška. Odčenáš, jen si nevím, jestli... Ne, nebudu to tady prznit. Já můžu dát nějaký upgrade rovnou, ej. Pojej se na to. Co to je? Můžeme si dát Divine Armor. Na další úroveň. Martyr Dom. To zní docela dobře. Redemption Cell. With extensive duration, to je dobrý, to nám zvýší dobu působení toho, když zmášnu L1 a R1, to je cool. Počkej. Vem toho mučedníka. Budu brát mučedníka. Ty jsi můj mučedník, tak musíš koukat na tenhle ten polobožský gameplay. Tady je mučedník, počkej, pojď sem, pojď. Vypadni. Guiding flame. Let these flames guide you. Jak to bylo v tom? Jak to bylo ve trojce v Dark Souls? The eternal fire that blazes there makes the masks show red in this never hell. In this never hell. Tak jo? Já vám děkuji, pane Virgile. Je na čase jít do prdele. Tady ty slidy jsou strašně cool, jo. Nazdar paní, co ty seš zač? Filippo Argenti, angry politician who opposed Dante's return to Florence. Their families were bitter rivals and Argenti stole from Dante's family after he left Florence. A to by se měl potrestat, ty, když nás okrádal. Čet, počkejte, já tady ještě trošku... Já si tady ještě uberu trošku prvků ve svítivosti. To mám pocit, že moc svítím. Mám pocit, že moc svítím. Nezdá se vám, že mám moc velkou svatozář. To vypadá dobře. No počkej, možná to ještě trošku polechtám. Pan Dragon se došel podívat. Nazdar, čau. Jak to šlape? My life has been spent in anger. Now it ends in. Tak, necháme to takhle. To je pohoda. Ale po tom, co Dante dělal, tak bys měl dát jeden rychlý paniš na sebe. Ale vole, hovno. Já jsem vraždil Honzovi kamarády v Jeruzalémě hlavně. To je největší problém.
Tolik kromerů jsem zajebal bahno. Tak. To je kurva speed, bráško. A jedeš. Woohoo, to bylo dobrý. Tohle bylo hodně dobrý. Já jsem, že to definitivně ze streamy. Vystaral ses na to. Což je rozumnej, to. Co dělal dobře. Teď to stojí za hovno. Hele, jedem. Já jsem byl v práci, jo, dneska. Co ty vůbec děláš? Kde ty pracuješ? Řekněš, že jsi jako scout, jo. A je, zase debílci. A já budeme se posnajprovat všechny. Vypadni. Čím kolik tady je, těch havranů, boj. Tam ho nenabouráš do té lodi, že ne? Jo, počkej, ono to jezdí podle toho, kde jsou na té lodi, čum. Vidíš to? Nebo se mi to zdá? Ne, to se mi asi jenom zdá. Bahno, já si myslím, že to prostě to, že to je práce jako práce, ho asi nevybereš. Co mají horší zaměstnání? To si nevybereš, kam tě cesty zavedou. Plus těch našich prdelí, kde bydlíme, tyjo, je jakoby ta nabídka práce docela omezená, si myslím. Nebo obecně je nabídka práce dost omezená. Ty vole, jsi docela rád, že si něco seženeš. A to, že aby jsi jako ještě prostě vybíral, aby ti to sedělo jako na 100%. Vyrábí 3D tiskárny, okej. Okay. To je zajímavý. Já jsem v životě, já jsem nikdy vůbec neřešil, jak to funguje, tyjo, ty 3D tiskárny. Nikdy jsem to vůbec neskoumal. A to taky asi není úplně jako... A kurva. Ne! Chat. Držte hubu. Nikdo nic neříkej, já jsem to zmáčkal strašně rychle. Starý kokot. Já jsem to zmáčkal moc rychle. Ty krávo, ten je pěknej. Ten vypadá jak ten, co byl v tom. Jak byl ten... ten Thor. Tak tam byla ta jeho sestra, jak kdyby. Tak ona ta... Jo, bylo něco podobného, jak tady tenhle ten pán, ne? Aneláci mě docela serou, ty vole. Dobré. Brána minus. Jste tady... Kuk? Tam je. Beatrice. How did I come to this fate? I do believe we have a deal. Why has Dante forsaken me? Forsaken je zatracuje nebo tak něco? Vypadlo mě tohle slovo, přátelé. Pojď je to někdo do Google. Tak, vydáme rychlý hook. Opouští, no, skoro. Skoro.
Chápu, přitom na něj vůbec nezapomínám, my se snažíme zachránit. My se tady procházíme volem peklem. To jsme ještě nebyli v očistit, jo. Očistit byl takový velký anál, kámo, určitě. Tady jsou zase ty děcka retardované. Vypadněte. Tady jsou průměrně diváci, ty vole, Artixova streamu, ty jo. Připomíná mi to z Doom 3, jo no, trošku podobný. Au, už tady je fetus, fetus tady je tlustej. Tady trošku naspamuju. Já co jsi to tam poslal, vede to za obrázek. Dobrý, minus. Je to docela těžký, ty vole. Ještě, že mám tu normu. Jo takhle, když řídit to, jo, Eurotrucku. To jsem taky tyhle nikdy nerozuměl té videohře. What? Kamoš, umři! Je mrtvá. Tady ještě s dovolením nabídnu tyhle ty krásné věci. Že nám to kamarád dovolí tady. Moje nyní. Moje nyní. Teď si tohle. Páčec. Jdeme jako rosnout tenhle ten bridge. Dobré. Pohoda, jsme tu. To ani nebolelo. Čekal jsem větší torturu mojho řitního otvoru. Takže něco jiného, někdo na ženy, někdo na muži a někdo na kamiony. Je to tak. A někdo je na všechno. Kurva, tady zase je tvůj blbešku. Počkej, pojď ho, Pepo. Pepo vycucni ho. Půjdeš do nebíčka. Kamo, snipni je. Dobré. Nemůžu trefit tady tu suku. Ať sem, pojď. Čapni ho. Je ono. To je ono. To je mi nebíčka taky. A hrozně skončíš, vole. No já ti to ani nebudu říkat. Jsi řekl, že jsou strašný zmrt, bych ti řekl, kde ty skončíš. Kámo, on je vyžral. On je smahl ohněm. On je smahl v ohně, no? Jsem chtěl říct, že skončíš ve Vanově dungeonu. Budeš jako jeho Eternal Sex Machine. Bude na tobě vykonávat věci a kurva, věci neslychané. Že jsi dal ten štít, ty vole. Chat, ona mě ukázal, ona mě vytáhla svého malého chlapce, mezinožního. Buvo, je ono, R2, absolv.
Ačkej ho. Krvní malý pepe, no tak to většinou mají Aziati, tam je plen menší průměr, kámo. A mají hodně peněz, určitě. Za to, co pustil do Evropy. Ježíš, zase tlusťoch? Ale ne. Je na čase povolat Baby Rage, joši. Takže tady už to začíná být docela jednoduchý, tady ta pasáž. Kamo, nevím jak, ale furt jsem živej. Je vidět, že to God of War mě naučilo. Aj. Dobře, už to začíná být trošku na hovno, tady ta část. Pojď jo. Ono. Otevři mě, udělej mi tady cestu v ňupé. To je tam moc snipe, no? To je lepšo. To mě to, mě tady rejpnou v tom rožku. Nechte mě. Tak. Zoros? Tady ta pasáž je těžká jak zmrt, jo. Jako... Nechápu, jak jsem to dal na první. Tohle nebyla vůbec lehká pasáž, kámo. Je asi hnusné říct, že jestli ti není blbé takhle sekat Honzu. A tady ti už jsou zmorfovaní, ty už o sobě nevíjou, kámo. A tohle nemusí být jeruzalemský, to můžou být nějací jiní domorodci tady. To jsou všechny duše. She wagered her soul that you would be faithful. Her faith in you was very touching, so I thought, just the girl for me. I owe this all to you, my friend. Now, let my power flow through your soul. Give in to our union, and together, we will regain paradise! Don't do it. Teď si dala novej make-up, hoši. Kurva. The faithful has lost her faith. The incorruptible has become corrupted. The true innocent has given way to the sins of man, like all the rest before. Who now can deny me my rights? Hovno, máme nový vozítko, chat. Sice už nemáme naši ženu, kterou Cypher si tu nechal proměnit v nový stvoření, ale máme nový vozítko aspoň.
Minimálně aspoň zabijem toho, ne, toho Lucifera. Když už nic. Aspoň zabijem, čet, ne? Já si musím zatáhnout to okno. Nebo vám tady vypálím oči tím, jak se mi odráží to světlo od hlavy. Zatáhnu si tady záclonu. Yeah. Kopení jsem ujebal. Profesionální blokace světla, přátelé. Vidíš to, jak jsem teďka krásně zase tmavej? Ale ne, zase se mi to nelíbí, ta webka. Ale ne, nemůžu se s tím starat, dokud nemám ty světla. Až je budu mít, tak to budeme řešit dopodrobno. Teď to necháme zatím takhle být. Nechá dva dny, tak rovnou lopla tři pilulky. Overdose by antidote. Já bych se měl vrátit k učení, feels bad man, to nedělej. Teďka máme desetidenní strike streamování, kámo, to nesmíš. We moved toward the city, secure in our holy cause, and beheld such a fortress. And on every hand I saw a great plain of woe and cruel torment. Bitter tombs were scattered with flame, made to glow all over, hotter than iron need be for any craft. And such dire laments issued forth as come only from those who are truly wretched and suffering. To mám poslední šance, abych se nestavil v srpnu ve škole. Stav se v srpnu, vole. Lepší pozdě než nikdy, lol. Ne, vole, běž. Běž se učit bahnu, ať jsi vzdělaný intelektuál. Část Darksiders dvojka, ale ne. Darksiders dvojka není dobrá videohra. Je tohle to pan Danda legenda? Gates of Zis. Pane Dane, zítra je ten den? Je zítra ten den, kdy my spolu předvedeme ten nejhorší shitfest v dějinách shitfestu. Teda co? Jo, nebylo to špatný, nebyla to špatná hra, jsem řekl jakože... jsem to řekl, ta hra nebyla špatná. Zítra jsem u doktora, pak v práci. Ty jdeš zítra do doktora. Já tady můžu zbourat všecko, ne? Všecko mi tady zničím na hovna. To jsi říkal, no, bahno. Nějaký vyštrženíkový plícní. Neříkal, že máš kotník v hajzlu, ale plíce. Co to zase za změnu loru, Dane? Chodník mám taky hlavně, protože vole celý rozbitej. Starý muž. Jo, až že by zapomněl, že má svalovku, no to je pravda. A tady ty pasaže, jak jdeš za takovýto velký nevohrabaný hovado. Mě pěne to, no. Nevzrušujou. OK. To byl docela jakože zajímavý zvrat. A kurva ne! Ty vole ne, já jsem letěl za ním, já jsem takový kokot. Teďka by se hodila tahle ta scéna, ty vole.
Teďka by se doslova hodila tahle ta scéna. Just to suffer. Every night I can feel my leg. Já jsem nechtěl, aby tam byl sám, no, tak jsem prostě jumpoval za ním. Jsem byl málo rozběhlej, no, se poserte, vole, debilci. Tak. Dole. Zase to rozběhnem. A pak to najbem do tam tohohle, čeho si. To je jak v Doomovi, ty, když něco svítí zeleně, tak do toho prostě mrdni. Tady to svítí zase oranžově. To musí mít trošku níž. Co nezvláš obyčejný skok. Wow, wow, wow. Ty pomluváš streamera bahno. Jen našel jsi tady ujasnit jako jistý věci, chápeš jako? Protože ty jsi tady jako v té beta pozici, víš to, já jsem tady ten content creator. Já jsem tady ta alfa, kamaráde. Pull yourself up and over the ledge. Tak dobře, pane. Když to říkáte, hele, safe, nice. Rychlý safe. Tak. My budeme spinovat. A you spin me. A pak tam se přehoupnout přes to. Myslíš, to je zprosté videohry, bahno? Ježiši! Idioti, neotravujte mě pořád. Buzerant! Dobrý jump. Já mu dám grab útok. Dobře, nedám. Čili tady to musíme dostat nazpátek. Tady to zase musíme dostat nazpátek. Kolik chceš hrát? Asi tak jak dneska nějak by to bylo fajn. Good. Good Shushan. Já udělat Shushan. Co je tady za budíky? A tady ještě pofarmím, když jsou tady. Tak, teďka půjdeme trošku níž ještě. The weather was very good. Ano, ano. Au, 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 bolí, bolí. Počkej, ale kam to tam předjumpuji? Jo, tam je ta zase. Bauri Holiana. Počkej, já se připravím na ten jump. Nice. Jak pán. Jak pa... O kurva. Whee! Bacha na tady ty ohnivé hovnocuci. Hoř, plamínku, hoř. Ne, jak to tam bylo? Plamínku, hoř, plamínku, plápulej. Co to je? What? Jaká svatozář tady? To jsou samé krásné zvuky v téhleté videohře. Heresy. Jsme v pekle, vole, pořád. Ty na to mám říct? Čau, Franto. Here you will find the heretics and followers of every cult and pagan sect. All buried together. Burning in eternal fire. Eternal fire. Let me in, tam se mi to docela líbí. Uděláme kastraci. Tak, krásné. Tady byla nějaká vyjebávka s tím ohněm. Tady je tlusto prd. Kokotko těžko oděný.
Vědivej. A počkej tohle, kurva, jsem ho chtěl pojebat. A tě uhasím, aby ti nebyla zima. Tak, dobrý. Tady vypneme v ohně. A což tady prostě pušnu? Tady je urbočka. Jdu se učit zdar? Dobroč, pane. Tak se mějte, pane bahení Martine. Tak papíček, chlapíček, uvidíme se zase v následujících 6 dnech, co tady budu. Žiši, neotravujte, nemám čas na vás. Spíš někdy víc k večeru. Co znamená víc k večeru? Asi operativně, pozor na to, ty vole. Dán, jak tady používá ty pracovní termíny. Kurva, třeba 21, OK. Tak já můžu dát do 21 nějaký alternativní obsah. A pak dojde hvězda. Hele, čistě teoreticky. To jsou strašně otravní debílci. Jak ho mám zabít? Já nevím, jak ho mám zabít. Děkuju, ty vole, já jsem ho prostě nemohl trefit ani za boha. Jeden by tady měl být někde. Nebo ne? To bylo docela jako dementní. Bylo hodně dementní tady ta pasáž. Ale co už? Co už, kámo, bráško? Každý den není posvícení. Já počkej, tady se dá lézt? Co tam zkoumám? Co tady zase bude zase tenhle ten idiot? A to je v pohodě. A tohle není v pohodě. To je zmrt. Jsem se nechal nabejtit. Já jsem se nechal nabejtit na to, že bude bojovat férově. Haha, upřel nos. To je vončo. Ha! Krásná práce. Ježiš, tohle jsem strestal, to jsem nechtěl. Behold the power of holy power. Tak. Mě tady to hovno. Si skočím pro tady toto.
Nice. Máme 7-6, dáme nějaký upgrade hero. Magic Divine Armor level 6, level 3. Já jsem viděl, že mám 6 soulu, tak jsem si to si trošku spletl čísla. Jsem lobotomní idiot. Nebudeš k té páčce, ty hnupy. Ha! Jak jsem ho uspamoval? Byl docela drsný. Tichá kastrace. Tady zase je Franto. Dobrý den. Not long after my own death, I saw a mighty one. To jsem já. Come down and take forth from here a group of ancient shades. Our first parent, his son Abel, Noah, Abraham, and many others. The deep, foul valley trembled on all sides, and I thought the universe felt love. Čete, kdo měl syna Eivora a Abrahama? To je nějaký biblický lore, který neznám. Doplňte mé vzdělání, přátelé. Dobrý den. Tak si doplním životus. Tak, to je nějaký císař tady, jsem si to ani nepřečetl, ten jeho deep lore o něm. Nic moc, to bylo slabý. To bylo slabý tohle, přátelé, tady jsem to moc nefitoval. Nedá se svítit. Co je tady za roztomilou paní? O kurva. To je nějaký magič. Já se na něj dám štít. Dám mi trošku tady... O kurva. Ona na ně kásky nějaký štít, jo, jsem si všiml. To je vončo. To je vončo. Může to je rozbit ten oltář, nebo co to je. Abych ji dal najevo svůj obrovský manfpičismus. No. Počkáme, až tady anál po snězení čili papričky vyplodí svůj výkon. Dobré, safe, ulož to tady, Franto, ulož to, tak. Pohoda. Tady máme nějaké ty souly v konzervě. Give me all you got. Dáme si štít. Co je vole? Nějak 0 damage, co? Když mám štít 3-kový. Počkej, dobrý. Jsem se škrabal na určitých místech, řekněme. Tak, nice. Když zastaví ta suka.
Viděl jsi to, jak jsi mu pojebal? Ha ha! To je ono! To je PPG aim, ty vole. Dobrý. To zase netrefíš? Ho tím druhým, druhým křížem prostě netrefím nikdy. Tak bože. Já prostě musím jít fyzicky k němu a rozbít ho, no. Dobrý, aspoň že tak. Tři kříže z bílého kamení nemají moc dobré hitboxy. Počkej, počkej, ale Frantíku. Dostanu se sem? Nedostanu. Co dělá ten páčkec? Nějaké to magmátko tady se nám vynořilo. Tam jsou vrata. Dobré. A já se dostanu sem, Františku. Jedna tichá kastrace na pána s červenýma očama. Už to je zas level, ty vole. To by se jeden posral. Hopí hop. Ty vole, asi nemůžu, nebo co? What? Prstenka nemůžu na... zkusit skočit. Hra mě tam nechce pustit, chce mi loot. Už tam nemůžu. Jedno. A možná tam můžu skočit v odsud, počkej. Mě fakt jako hlava nebere. Tvář Twitch tvář svít. Ano, to jsem já. To by bylo krásné, kdyby to vyhrál pod. To jsi ale PPK, co? Dřej, co se děje, vole? Epicurus. With all his followers who make the soul die with a body, have their bearing. Vy se snažíte mluvit jazykem Twitch Shadow. Ještě musíte Omega Lul Monka S. Takový. Samý takový hezký věci. A už říkat všude Shadow. Jazykem zaměstnanců Medmongu. Ano. Už ti posílala jsme tak tu nabídku práce, co tam mají do toho back officeu. Já doufám, že jo. To je fantazie, kamaráde. Aha. To je normálně u rampa, kámo. To je jak Tony Hawkovi tady. Já bych to sklobil 1899. To je fantazie teprve 1899 měsíčně. Reloadit, kamaráde. Sráči. Opravdový alfa gameplay. Kurva, to. Jsem zakopl. Jsem zakopl do ohně. No. Co bych tomu řekl?
jsem se díval, jestli tam není něco, co můžu zebrat. A udělal jsem takzvaně zakopnutí do ohně. Omega lul, ty jsi ale Pepega. Jeje, jsem to ale trouba. Byl úvodní věta na pohovoru. Jsem to posral, mám pocit. Kolik tam píšou peněz, že už dostaneš? Kolik tam stali peněz, Ondřej? Měsíčně. Hupstík, kde? Hupstík, dupstík, jak jsem to předtím udělal? Teď se to nějak debilně zvedá, ty vole. To tam myslím není. Dostaneš vybalení tabletek, to ti musí stačit. Pičo, tabletky za 400 korun. Jak jsem to předtím udělal do píči? Mně to nějak nejde. Máš zabít luxusní kouty? Ne, se zdá. To se zdá. A jo, to tam prostě stačí postat odsud, ne? Jo, takhle. Jsou totiž debil. Dobrý, v pořádku. Vypadni! Cože? To by to ještě nestačilo, ty hovno. Hele, ale vím, co to je za hru, Ondřej, ještě jsem mu teda nehrál, to je pravda. Ale to je tyhle snad na PS1, nebo ne na dvojku to je. Já bych to si měl na starým počítaču. Enter the Matrix, to je na PS2, kámo. Tak jako uvažuju, co jsem dokázal tím, že jsem vypl ty ohně. Já jsem to měl na mým prvním počítači, tam byla nainstalovaná hra a bylo to právě to Path of Neo, myslím, ten Matrix. Byla videohra, panečku. Taky jsem se na to díval, akorát, že ty vole, kdo by se pro boha koukal, kromě tebe, na takovýhle starý vykopávky. Takže to je taky docela stará vykopávka, ale dobrá jak svině. Dobře, jsem pomysloval všecko, co jsem mohl. Promiň, že hraješ takovou novinku na trhu. Tak tohle je, říkám, tohle je taky starý, ale je to dobrý, baví mě to. Your soul is free. To tady je za stračku.
Já jsem strašně rád, že jsem si dal tu střední obtížnost, jo, kde je to taková pohoda, moc neumírám. Dát si tu těžkou, tyhle, tak tady budu maldovat tak stará... Kurva, dobrý, mám to. To tady je hezkého. Nějaká ta životodárnost a manodárnost. Tak nabídnu si, že? Máme nějakou krychličku zase. To byla nějaká strašně 300 IQ mechanika určitě, to je jasný. Co dělá tady ta páčka? Hodit jako pod něho. Možná. Zkusíme to hodit pod něho, jestli to bude fungovat. To bych mohl zvládnout, ne? Já vidím, že tam je cesta, ale nevím, co se tady po mně chce. Ne. Die Hard filmu. Co je Die Hard, ty vole? Oni nevím, co je, ty jo. A od Disneypu jsem slyšel, že tam je, že to je celkem pa... Jo, smrtonosná... Jsou debil. To je film, který jsem, ty vole, viděl jako malej. Když ho slyším prostě, když ho prostě slyším... v angličtině, tak mi to prostě nevoní. Nebo si ho prostě pod tím názvem nepamatuju. Jak prostě znám strašně moc filmů anglicky, tak zrovna tohleto je film, který jsem viděl jako malej. A prostě vždycky je někde na nově s dubbingem, že jo. Kdybys mohl dát Die Hard hru, ale ne. To byl nějaký strašný pruser, ne? Starý. Protože vím, že všechny hry, co vznikly podle filmu, tak jsou většinou docela jako pekelný, no. To stejný hry, které vznikly podle filmu. Filmy, co vznikly podle her, tak. A je to velice dobrá. Mrknu. Tak to napiš do toho dokumentu, co tady skáče, jak se tam psali, vole, one hand clapping, který jsem mimochodem dohrál, vy hovna. Windsdom of San Lucia, your time has come to end. Go back the way you came from. Teď se mám vrátit. Asi jo? Proto jsem si možná vypínal ty ohně. To dává smysl. Tak. A třeba ten Riddick, co si tenkrát doporučil, to byla dobrá hra. To byla dobrá hra, Riddick. Taky to bylo podle filmu mimochodem. Jo. Tak a i ty filmy jsou, ne? Podle studia Vina Diesla. On má veškerý jakoby copyrighty k Riddickovi, mám pocit.
takové rodinné studio? Ne asi. Trošku nevím, kudy máme, jako jít, ale... Baba říkala, že mám jít tam, odkud jsem přišel. A, ah, tady se mi to otevřelo, už to vidím. Už to vidím. Jeden debílek tady. A jsme doma. Tak, tady si vycucneme to tok. Říkám, z dnešního pohledu už tady zrovna nový kousek, já se pojám. Hned se podívám na tvůj exemplář, pane sedláček. Ukaž ho. Ukaž ho. Ty krávo. PSX long play, ty počkej, co to je PSX? To je taky nějaký emulátor, ne? Ty krám, tak to, jo počkej, já jsem debil, to není emulátor, to je úplně ta stará, to je úplně ta stará konzola. To vypadá velmi vápně, tyjo, to si určitě dám v rámci retro týdnu v Lidlu. To se určitě musí hrát fakt libově, tyjo. Ach jo. Get the hell out of here! Je tam ještě nějaká dobrá pasáž. Bombed triggered. 25, 20, počkej. 22. 21, 20. 19. Easy, budeš měl ještě rezervu jak svině. Jo kamaráde, tak to už asi úplně ne, no. To je normálně, jaký je to rok? 96. je ty vole. To už je hodně velký retro, člověče. To už je hodně velký retro, 96. Ty jsi to hrál, Smeť, jo? Takové staré retro? Jupiáj! Dobrý. To, kde, která byla ta epizoda té smrtonosné té, toho smrtonosného hovínka, jak tak ten měl toho syna, to vím, že byl strašný pruser s tím synem. Byla pětka. Chci pamatit, že to byl mega pruser. Dělal jsem to po 30 minutách. Já jsem to dokoukal teda jako, ale... Not good at all. Tak, co dělám? Vyťukej si ho. Pěkně si ho vymačkej, to je ono. Je otravuj. Jo, my se točíme, o kurva.
Počkej. Křesťanský God of War, je to tak? A je to strašná bomba, tyjo. Jak zdravíčku, pane. Nazdar. Počkej, jak to tady pušneme? To nevyskočí, no. Where should I go? Tak. Trošku jsem to tady opálil. Moc ne, no. Moc jsem na tom neuvažoval, ale vím, že tam je pár dobrých jako kousků, co by jsem zkusil klidně. A už je to starý prostě, to jako, nevím no. Představa, že budeš hrát 4 hodiny nějakou jako starou hru. To spíš tak jako v rámci nějakého streamu vyzkoušet jako víc těch starých her. Jen tak jako že, jen tak jako prostě vyzkoušet no. Je utrpení to peklo, ne, to je luxusní jak svině. Strašně mě to baví tato videohra. A i God of War mě strašně bavilo, jednička, dvojka, ty starý jsou taky super. Co to tady je za paržur? Tak, to je moje srdcovka? Tohleto nebo God of War? Okej, okay, teď jsem zase vypustil nějakou strajdu tady. Teď se zvedá tohleto nahoru. Takže se potřebuje dostat asi do tohohle, ne? Nějakým způsobem. Obojí. To jsem rád, že jsem trefil srdcovku, ty vole. Tak. Já jsem takovej spíš jako na takový ty nechutný hry. Já mám rád Residenty, Silent Hilly a tyhle ty věci. Evil Within, a tohle mám, tohle jsou taky fajn hry. Taky hodně kvalitní. Počkej, jo, co je? Jo, tady musí být. This is the way out. Tak. Tak to jsem tu správně, to seš tady správně. To je něco zajímavého na druhé straně. Nebo na to serem. Oh shit. Jsem to ještě možná postoji nějaký strašný teďka skriptovaný segment. Jsem úplně asi nechtěl. Nice. Zůstanu tady. Co tady důle? Vůbec nevím, jak jsem k tomu přišel. Podívám se hnedka, já musím tady ten segment udělat. To vypadá jako něco, co je trošku scripted. Dobrý. Stěny. Shit. Mohl být krásný první pokus, boys. Ukažte, jo? To, co to je? Kaspra, to znám. Kámo, to znám. Takový retro, ty vole. 100% walkthrough za hodinu 18. To jsou časy. Shakey, nazdar pane, čau. Ty vole. Já to stále, jestli hrál déle jak hodinu, tak to se nedivím. Když to hrál, tak tě bylo tak 2,5 kapa, chlapa.
Dobré retříčko, dobrý náhled do minulosti. To bylo aspoň videohry. Jak nazdar teda Shaky do plnové době, čus. Long time no see. Ne. Kurva, zase jsem to posral, teď jsem tam sválně čekal. Špatný timing opět. Ještě mám hodinku a jdu na noční. Teda tak to jsi vybral nejlepší obsah na hodinu předtím, než půjdeš na noční. Nejlepší. A tady je ten debílek. Počkej, tohle bude tucné, no? To jsou totiž ještě free dušičky. Frederick Swing. Tady ještě něco náhodou, a není. Já už se jenom nedostanu. Nový job? A kde pracuješ teď? Co máš novýho? Já už si to ani nepamatuju, kde jsi pracoval předtím, mě to možná i říkal. Končím vše stra... Tyhle, Shake, ještě mě zabiješ! Či já to nemůžu teďka číst, já se musím snažit to zahrát tady. Tuhle tu skriptovanou pasáž. Vzalo se mi tady toto nebo ne? Nevzalo. Ještě jednu a lépe. Ale ten home office je strašně fajn do jisté míry, ale... Ale... Tak právě takhle strašně zlenivíš, no, že vůbec nemáš žádný režim. Když se nebudeš v nechutnostech, tak si někdy střihni Jericho. Hele, to jsem hrál, Jericho. Jericho jsem hrál. To byla hra, která se tak strašně zvláštně ovládala, tyjo. A měla dobrý nápad. Jsem v životě neviděl tak jakoby komplexní hru po stránce, tyjo, ovládání několika postav. Jericho jsem hrál. Tak. To jsem aj dohrál snad za nějakých 6 hodin nebo 7. Já mám dole pod streamem takovou složku, tyjo, několika pár her, co jsem odehrál. Dobrý. Timing je s náma, přátelé. Tentokrát. Do třetí se žijou dobrého. Jdem pryč! Tak jsme to zvládnuli, nebo ještě ne? Nice, máme to. A hned mi narvali na noc, ale ráno vše skončím a jdu až v pondělí. To je výhoda těch nočních, tyve, že prostě pak druhý den nemůžeš jakoby jít, že tam máš nějakou jako prodlevu. Ale je to na hovno ty noční, tyve, to ne, to je hnus. To se mi vždycky, to mám vždycky pocit, že se mi to strašně nevyplatí, ty noční. Kontrola kvality, takže někde jakoby v nějaké fabrice, na auta nebo někde, kde si dělou nějaký součástky. Je prostě jako kontroluješ jakost. Potravinářství, a? Tak to je mega pohodička. Super. Takže tady jsou nějaký další kruhy, ty vole. Jo, lidi budou mít prostě potřebu furt žát. Potravinářství je průmysl, který vole nikdy neskončí, stejně jako zemědělství. To jsou průmysly, které nikdy neumřou, ty vole, to jsi vybral dobře, no. Když to vole moje střední v oblasti cestovní ruch, to už asi nic, no. Ne, já jsem to... Já jsem to nechtěně zmáčkl dvakrát, čet.
Přiznávám se k tomu. Dobrovolně. Tyhle jsem nad tím nebo nejsou? Doufám, že jo. Nice. Nice, nice, nice. Počkej, tady ještě něco. Ono se dá dolez ještě někam tam? To by možná mohl být nějaký loot, já jsem to myslel. Jedno. No, tak se tam, hele, stejně se tam podíváme ještě jednou. Protože jsem kokotko. Vem si kariéru, pak tam budu mistrovat, uděláš pořádný kariérní růst, jo. Let's go. Nevadí, já jsem rád, že někdo píše, jo. Já jsem rád, že někdo píše aspoň, že tady nejsem sama samotníka. A tady 100% něco je, chat. No jistě, tady blbeček, dokonce dva. Dante jsem viděl i film ve stylu anime. No, to není úplně můj šálek kávy, jo. Ale vím, že něco takového je, no. Vím, že něco takového je taky, no. Ona tady ta tématika už je docela jako obehraná. Jeruzalém a tady tyhle ty věci, peklo. Očistec. Dante Alighieri, božská komédie. Tyhle, funguje to? Nice, funguje to, Dane, nice. Moje super tajná kamera funguje. Nová feature, hoši. Konečně to někdo vyzkoušel. Nice. Vyzkoušíte si všechno, hoši, v pohodě, jako doma. Je tady. No teďka bych to nemusel postrat stejně jak předtím, hoši. Což se lehčej řekne, než udělá. Nice! Nejsem zase tak marný, Joši, je to dobrý. Je to dobrý, nejsem zase tak marný. Tak, počkej, co je tady? A to je kámen od Chrisa Redfielda. Bacha, bacha. Nebo nás tady katne, strec. Že ještě jednu a bude to. Když vůbec nevím, proč to dělá. A to nevadí. Doufám, že nám to nespadne na hlavu. Je to nebo není? Každopádně si tady rozbiju toto. Tam možná bude nějaký secret nebo něco takového. Tom, co tady právě rozbil. A vačky, já tam nedoskočím teďka, ne? To je moc daleko. A možná bude nějaká pojebávka přes tady toto. Počkej, počkej. Takhle. Čekal jsem trošku jinačí scénář, že se stane něco maličko jinačího, ale pohoda. No, teď si asi rozhoupu a skočím na to, jo. Hezky pěkně. Warpire? Čím to dobře? Doufám, že jo. Já jsem strašný exot na ty, na ty nicknamy. Každopádně děkuju, pane. Vítejte tady u nás. U takového trošku retro kousku. Hezky pěkně. A mám pocit, že jsme pod nějakým dohledem dneska. Dneska se někdo kouká, jak se hrajou videohry.
A nebo to jsou boti, ano. To je tež možný. Hej, ta hra je prostě neskutečná. To je 2010, to jsou tady takový nechuťárny. A výmysly. Já nejsem bot. Tak děkuju, pane Doc, děkuju vám za váš follow. This ring torments those who murder and plunder, and every soul in one face smites another. Jak zdravíčko i vám, pane. Kde jste se tady ocitli? Povídej, přeháně. Řekni mi ten deep lore, jak jste se tady dostali. Řekni mi, že jste se všichni přišli podívat na 12 let starou hru, která mimochodem fakt jako luxusní. A kdo nehrál? Jo, od Petra. No jistě. No jistě. Hezky, pěkně. Pan Peťa si přišel podívat, jak se hrají počítačové hry. Bombová hra, že jo? Že jo? Já jsem čekal, že budu dostávat úplně strašný rek tady v téhleté hře, protože mě hodně lidi říkají, že to je těžký jak svině. Ale docela mě to jde zatím. Nesmíme to zařeknout. A docela to jde. Teď hodnotí Petr Český mrak, oh můj bože. Teď jsem nervózní, tyjo, mačkám špatný čudlíky, nejde to. Jak se hrají hry? Ano, ano. Dohráli jsme jich možná jako jedni z nejvíc tady u nás. Jsme taková definice God Gamera, skoro. Jedině Honza jich dohrál víc, Honza Space Manus. Ale Honza se tím živí naplno, víš co. Petr říká něco na styl, že nechápe, jak můžeš mít jen jednoho diváka, že osmě si úžasnej, no vidíš to. Aspoň mě pochválil, Peťa. Hodnej kluk. Nemáš nějaký inside info? Ty věc je tady. Ohnivec. Kdo má víc, ty nebo Space? Space má víc. Space má víc, protože... Space má tak o tisíc hodin víc nastreamovaných. Dante's Inferno feels old man, je to tak. Stará klasička. A je to skvělá videohra. Kurva, počkej, tam nevyskočím. Ano, vyskočím, dobrý. Je možný někde vypnout ty ohně? Necítím se tady úplně Necítím se tady úplně dobře. Hej, má tak o 20, dejme tomu. Nehraju to na PS3, hraju to... Mám udělaný americký účet na svým PlayStationu. Hraju to přes něco, co funguje jako takový PS Plus, že ti to prostě streamuje staré hry na počítač, na tu konzoli. Je to na hovno, protože tam je delay jak kráva. A je to takový jediný způsob, jak si to zahrát jinak, než to prostě emulovat, nebo si někde schánět složitě PS3, že jo? Vemo! Ty vole! Křídlo minus. Křídlko nebo stehinko? Je rychle štít ještě? Stihnu ještě štít? Nice. Třeba jak jsou nějaký ty skákací pasáže, tak tady dost často dělám různý faily. A to je podle mě právě jenom kvůli tomu, že to je přes to zprostředkování, přes ten jak kdyby ten live service. To bude včera, nebo jsem to... Ale už to prej bude i u nás, to nevidět. Já jsem četl nějaký leak přímo od Sony a říkal, že tahle ta feature bude ready i jakoby pro Čechy a že bude něco od Sony, co bude fungovat jako Xbox Game Pass. Nevím, co je na tom pravdy. Ale něco takového tady bude, možná, pravděpodobně. Snad, doufám. Ale jako tyhle konečně za chvilku jsou prázdniny. Hele, vole, nepodceňuj tu školu, kámo. To se ti bude ještě hodit pak do života. Jako musíš se zaměřit na nějaké věci, co tam jsou fajn, co tě prostě baví, ve kterých vidíš jako potenciál. A... Nějakým způsobem se jim věnovat, že jo?
Já jsem třeba teďka dodělal bakaláře a některé věci jsem tam prostě dělal tak, že jsem je jako prostě dělal, aby jsem nějakým způsobem jako prošel a zaměřoval jsem se úmyslně na věci, co mě baví. Baví mě jakoby investiční deriváty, finanční svět, to je tahle ta sféra, že jsem se prostě zabýval víc těma věcma, co mě baví. Na obor prodavač, nevím, jak mi pomůže, ale OK. Tyva, tak co tam je za předměty? Určitě tam je něco použitelného i do reálného života. Když neklape snipery, tak bych to viděl na Fear 3 nebo Darkness 2. To jsou jistotky, dané, vole. Tak teď jsem se rozmosal. Hele, jako jestli to bude, to co jsem říkal, jestli to bude, tak to bude neskutečná bomba. No, záleží, jestli to bereš, jako já si myslím, že ta ekonomika je prostě spíš jako na bázi nějakého jako všeobecného infa, jo, což úplně není to, co využiješ v reálném životě, já jsem teďka trošku pojebal. A určitě to aspoň nějaký základ pro něco, co prostě bude následovat, aby se nějak jako rozvinul. A přesně jak píše Smetá, každý obor má něco do sebe, každý máš jako něco. Čeho můžeš benefitovat v budoucnu. Hej, to jak si nestíhám tady je nějaký špatný timing. No to musíme trošku rychlejš proběhnout. What is Wally dead? Ano. Tak. Zkusím trošku rychlejš. Musím nahodit ten moravský akcent. To bylo poznat od... Ne, já jsem debil. Pojď. Já musím počkat, až to klesne dolů. Nebo co? Dobrovolně... z pistoli u hlavy. Cože? Jinde tě nechtěli. Já to jsem třeba v životě nikdy jako takový věci neřešil. Bych musel nějaký tady ty základní věci prostě dělat někde jinde z nějak... Hej, ne blbost, já musím počkat až ten další klesne. Já se teďka vůbec nesoustředím, jak vám tady odpovídám. Jinak díky všem, co jste tady dropnuli ty follows, boys. Nevídané. Ano, je. Bohužel. Já si myslím, že musím počkat, až to bude tady. Tak se to hraje. Vlastně tak se to hraje, jo? Vás to zajímalo. Totálně God Gamer. You're not ready for this. Friend. So far I've been ready for everything you have. Nemám ADHD, takže nevím, jestli bych to mohl dělat. Já mám taky ADHD. A co? Ber to jako benefit. Že se nedokážeš soustředit na jednu věc. Ber to jako benefit. Pracuj s tím. Rozviň to. To si říkám jak nějaký zastraný vole Markus seberevolta. Kdyby jenom ADHD, pane Matěj, já jsem trošku ještě retardovaný, opožděný, výjimečný. A hlavně jsem krásný, proto sem kam Martin chodí. Čau Martine. Kdokoliv, kdo je na internetu dělá jako 8 hodin, tak má ADHD. Dělá jak 8 hodin, no takhle. Kdokoliv, kdo je internetu déle jak 8 hodin, tak má ADHD. Jakože 8 hodin proklikáváš mezi různýma tyhle zdrojama, jo? Jo? To dává smysl. To je tam smyslem každej. Ale někteří lidi opravdu retardovaní nejsou, jo? Někteří lidi jsou geniální. A pak v důsledku toho jsou nepoužitelní pro normální život, takže si nevybereš. Já jsem asi umřel.
jsem absolutně nepochopil, co se děje, ale bylo to docela divný. Spadla na mě ta stračka z vršku. Jak pan Martin na MOL, kromě toho, že je na MOL, tak je opravdu na všech streamech, to je pravda. A jak to, že nejsiš u toho, u Skava? Skav, myslím, že zaplojí dneska, ne, Martine? Musíš vykonávat svou práci. Hele, jsem na to přišel. Hraje Firewatch? Však Firewatch je super hra. Takový úplně Netflix a chill. Ale tebe to nebaví? Jo, seš? Promiň, já jsem to špatně přečetl. Zvládáš 5 streamů za raz. Přijde se monitor a projektor, ne asi. Tak když jsi v práci, tyjo, tak, nebo nevím. Já když mám ADHD a jsem v práci, tak prostě se soustředím na tu činnost do jisté míry. Sice jako v hlavě uvažuju, že no, dneska je pátek, no, mohl bych do fitka, dám si ramena, blablabla, ještě mám dělat něco do školy, ale stejně jako se furt tak nějak fokusuju na tu práci. Takže to bys asi mohl dělat. Ještě si uděláš nějakou hmotku, abys pak ještě tak neplatil ty škody a v pohodě, easy life. ADHD, že se nedokážeš jakoby dlouhodobě soustředit. Že se dlouhodobě nedokážeš soustředit na jednu věc. Ve smyslu, jsi třeba ve škole. To je pro tebe. To je Peťová reakce na mou osobu, na to se musím podívat. Jak jsem byl ohodnocen panem porodcem. Tak jsem čurák. Tak jsem čurák, no a co? Já jsem uskává taky dost často, no. Pana Martina. K Antimu teda nechodím, ale vím, kdo to je. To teda aktivně ADD? To nevím ani. Hoši, vidíte to, jak se tady ještě dozvíme to takových věcí. Počkej, já se musím podívat. Ondřej, ukaž mi to. Ukaž to.